Tak jo, takže milé dámy, vážení pánové, pěkný podvečer. Na dnešní hlavní přednášku jsme si pozvali pana profesora Klokočníka z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky. On tady už hovořil několikrát. Pan profesor Klokočník napsal spoustu knížek v renomovaných nakladatelstvích. Tady jsou dvě knížky od Springeru, já je tady nechám kolovat. A tady dám ještě kolovat jeho články a on nám dneska poví o gravitačních aspektech uhlovodíky a život. Tak máte slovo, pane profesore. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Děkuju vám za pozvání, zase jsem rád přišel. A posuneme se od měsíce k Marsu. Metodika je v podstatě stejná. Používáme gravitační aspekty k popisu anomálií na tom tělese, tedy myslím hustotních anomálií, což je rozšíření toho, co se používalo běžně, tíhové anomálie, a poskytuje nám to mnohem komplexnější obrázek o té hustotní anomálii. Nejenom, že tam je, ale že nějakým způsobem je tvarovaná, orientovaná a tak dále. Přednáška bude mít části, kde se nejprve bleskově zopakuje, jak na to jdeme, tedy co jsou to gravitační aspekty, téměř bez definic, jenom připomenutí, protože už to tu bylo opakovaněkrát. Potom se věnujeme příkladům pro Zemi, kde se asi naučíme zacházet s jedním z těch gravitačních aspektů, a to jsou uhly napětí, strike angles, gravitační uhly napětí. Budeme se věnovat, protože to je právě u modelu gravitačního pole Marsu, který je poměrně nepřesný v porovnání s tím, co máme u Země a u Měsíce, také artefaktům, abychom v podstatě neblábolili nesmysl a věnovali se reálným věcem, které na té planetě jsou. No a pak se zaměříme na paleoceán a na možnost existence uhlovodíků a tím pádem nepřímý důkaz života v minulosti na Marsu. Ty uhlovodíky, můžete to chápat rovno jako ropu a plyny, je potřeba brát trochu s rezervou. Uvidíme, co tím myslíme. Je to kolektivní práce. Tady vidíte, kdo se na tom zúčastnil. Přesné měření gravitačního pole, tedy z umělých družic té planety a z dalších měření v případě Země, umožňuje odhalit struktury skryté pod povrchem, v tomto případě tedy také geologicky zpracované, zahlazené erozí. A my jsme tak vlastně se zabývali krátery a jezery v Antarktidě, impaktními krátery po celé planetě, ložisky vody na Měsíci, a teď to jsou tady ty. Mars je planeta, která trpí dichotomií. Když se vynese topografie Marsu, tak jsou na ní patrné nejenom krátery a různé zlomy, ale hlavně asymetrie severní a jižní polokoule. Sever tedy nahoře, všechny obrázky budou mít sever nahoře až na pár výjimek, je nížina, lowlands, tenhle ten skotský název lowlands a highlands se mi moc líbí, tak v těch nížinách se dříve mohla zdržovat voda kde jinde než v nížině, a vypadá to tam, jako by tam bylo velmi málo kráterů, ne tím, že by ta krajina byla nová, mladší než ta jižní highlands, ale je to tím, že jsou tam nanesené usazeniny a písek z častých prachových bouří, které jsou na Marsu běžné a někdy dokonce zachvátí celou planetu. Probereme se potom některými detaily na povrchu. Teď se podíváme na hlavní rysy. Tady je vyvýšená oblast, která jde až 20 km nad referenční elipsoid. To je Olympus Mons a oblast Carsis. Tady jsou údolí, množné číslo údolí Marineru, pojmenovaná podle Marineru, který je poprvé
sfotografoval. Proti tomu je velký kaňon Drobnost. To ústí do té nížiny. Tady je oblast mezi Nížinou a Vysočinou, třeba jména nejsou teď podstatná. To je oblast, kde je velmi dobře vidět působení písečné a vodní eroze. Jsou tam útvary, takové tabulové útvary. Říká se tomu fretted terén, které nic jiného vytvořit neumí. Toto je pánev Isidis a nížina Utopia. Sopka Elysium a pánev Hellas. Takže zde jsou odděleně mapky pro jižní a pro severní a jižní polokouli. Pro čepičku chci říct. To ještě uvidíme v dalších obrázcích. A nyní teda k té teorii. Reaguji na to, co tady, jaké to pořadí tu mám. Pracujeme s poruchovým gravitačním potenciálem, který je z poruch drah umělých družic a dalších dat, odvozen do určitého maximálního stupně a řádu. A to je to, co je základem pro výpočet všeho ostatního, tedy tíhových anomálií nebo poruch. Marusilo tenzoru druhých derivací. A to, z toho nás zejména zajímá ta radiální složka, to je vlastně druhá derivace poruchového potenciálu v radiálním směru. Tři gravitační invarianty veličiny nezávislé na orientaci, které se z Marusilova tenzoru dají odvodit. Pak si autoři všimli toho, že jsou v případě těch dvou, nastává speciální situace pro jejich určitý poměr. To už bychom se museli vnořovat do vzorců, to dělat nebudeme. A když je ten poměr těch dvou invariantů skoro nula, tak to těleso, které vyvolává celou tuhle parádu, to causative body, tedy ta hustotní anomálie, tak je placaté. A když je to blízké jedné, tak je to skoro kulička. Pak tu máme strike angles, které ještě uvidíme v definici, které mohou být hlavním směrem Marusilova tenzoru. A virtuální deformace jako analogie tížnicových odchylek, které v podstatě převádějí parciální derivace potenciálu ve směru na takové malé posuny na dilataci a kompresi. Ale toto už všechno bylo, takže my si teď jenom předvedeme několik názorných ukázek. Tady vidíme zdroj té anomálie, to je solní peň, vertikálně postavený trošku na shader, a tíhové anomálie ukáží toto. Tady bude negativní anomálie, protože hustota tohoto objektu je menší než okolí. Kdyby tam byla železná ruda, to bude naopak. A Marusi tenzor uspořádaný tak, že na hlavní diagonále jsou složky XX, Y, YZZ. To ukazuje samozřejmě mnohem víc a ty smíšené složky taky. Takže dohromady můžeme složit kompletní obrázek toho ložiska. Pak tady máme ukázku, jak vypadá strike angle, úhly napětí. Všechno je to odvozeno z jednoho a totéž. Z modulu gravitačního pole té planety, tedy ze souboru konstant, které charakterizují poruchový tíhový potenciál z takzvaných Stokesových parametrů, neboli sferických harmonických geopotenciálních koeficientů. Ocitli jsme se v Antarktidě, tady je Lake Vostok, to je subglaciální jezero, tady je Vilkesova zem a pobřeží, a tady je oblast hor, které připomínají Alpy, vysoké hory do 3000 metrů, a to všechno kompletně pod ledem. Tady asi 3,5 km pod ledem, v tom jezeru Vostok, se nachází voda, čili tam musí být nějaký zdroj nahřívání, nějaký kamínka, tektonická činnost. A když se podíváme na to, jaká je tam tíhová anomálie, tak pochopitelně v té džouře, kde je nedostatek hmoty, tak bude negativní. TZZ, druhá derivace poruchového potenciálu, ta složka Marusilova tenzoru taky bude negativní. A strike angles budou uspořádány, učesány, kompt ve směru toho zlomu severojižním směrem, tak tady je jedna z výjimek, kdy máme
sever vpravo a ne nahoře. Když se podíváme na to, jak se mění ty jednotlivé gravitační aspekty s hloubkou, tak zjistíme jednu velice užitečnou věc, velice názornou věc. Tady máme nějakou hloubku pod povrchem v kilometrech a jakousi stupnici, na které nám teď nezáleží, a vzali jsme si kuličku o tomto součinu univerzální gravitační konstanty a hmotnosti té kuličky. No a tak nám klesá tíhová anomálie, ta tedy zabírá všechno možné, ale ta druhá derivace, která padá mnohem rychleji s radius vektorem, vzdáleností od toho místa, kde je ta ústotní anomálie, ta jede dolů velmi rychle a u těch invariantů je to ještě rychlejší a tam ty veličiny buď jsou nulové, nebo v tomto teoretickém případě nedefinované. Ale byl by ten spád taky velmi rychlý. Čili tohle je klasika, takhle se vyšetřovaly lokální ložiska všeho možného v geologii. A tohle to je novější. Druhé derivace se taky dají měřit, gradientometry, tohle to je gravimetr, tohle to se dělá gradientometrem. A padá to mnohem rychleji, což znamená, že reagují ty vyšší derivace na to, co je méně hluboko pod zemským povrchem. A to je strašně užitečná informace, protože my tak získáváme sondování z jednoho potenciálu pomocí těch různých gravitačních aspektů v různých hloubkách. Tady připomínáme definici toho úhlu napětí. To theta je ten úhel napětí a ty jednotlivé TIJ, to jsou složky toho Marussiho tenzoru. Je to taková příšerná nelineární kombinace. Všechno se to musí upočítat do velmi vysokých stupňů a řádů, kde třeba pro model gravitačního pole Země, který užíváme, je stupeň a řád rozvoje 2190, u měsíce 600 a u Marsu 80. Takže numericky je to zvládnuto, to už je dobrá kapitola, ale to bylo velmi podstatné. Tak takhle vypadá ta veličina, se kterou budeme převážně pracovat. Jsou místa, kde jsou ty strike angles nasměrované jedním směrem, jsou učesané, a jsou místa, kde jsou rozcuchané. Tady jsme právě ve směru k místnímu meridiánu odlišili případ na východ a na západ. To teď není podstatné. Podstatné je, že jsou rozházené. To svědčí o tom, co tam je. Ale bohužel, jako vždycky i při inverzní úloze, z gravitace k té tíhové anomálii, k té hustotní anomálii, je to nejednoznačné. Takže tady, že je to učesané, to nemusí znamenat, že je to lem kráteru nebo dno kráteru. Nemusí to znamenat, že je to ložisko ropy, protože tam je nižší hustota. Nemusí to být údolí řeky, ale může. Kanion, paleojezero, to všechno to být může. A co to skutečně je, se dovíme tak, když zapojíme osvícené geologie a geofyziky, kteří s námi chtějí spolupracovat. A pak se teda dovíme spoustu věcí. Naštěstí se tací našli, tak třeba Lev Applebaum z Izraele nebo C.K. Shum z USA, z Ohio State University, nebo u nás Václav Cílek, Jan Kalhoda nebo Günter Kletečka. A tak vznikly práce, kde se kombinuje geodézie, astronomie, geofyzika a geologie. Tady je pár takových ukázek, jak vypadají strike angles v různých zajímavých místech. Všady je to v podstatě totéž a to je cvičení pro Mars, tam to bude podobné. Na jezeru Baikal vidíme, že ty strike angles jdou podél jezera Baikal a podél té jeho dlouhé osy. Celá řada dalších příkladů, tak s tím nebudu zdržovat. Skočili jsme na měsíc, Katéna je řetězec kráterů, vytvoří se hlavní kráter a z toho odletí hmota, to jsou ty druhota, ejecta, ty druhotné krátery. Ty druhotné krátery vytváří takovéhle řetězce, Katéné, řetězce možné číslo Katéné, Katéna. A tady se jmenuje Michelson a tady máme ukázku, jak vypadá topografie plus strike angles a topografie a virtuální deformace. Zase jsou ty
tam, kde nějaká ta síla působila, kde se něco děje, kde bylo nějaké napětí, tak se to napíše do toho gravitačního signálu. Nenapíše se vám to do tíhové anomálie nebo druhé derivace, ale vypíše se to do úhlu napětí. Je orientován směrem, jak to dopadlo. A tady máme velký kanion zase zpátky na Zemi, to je překvapení. A podívejte se, jak jsou ty čárečky, které ukazují strike angle, na pozadí druhé derivace v radiální směru orientovány. Jak zatáčí ten kanion, tak zatáčí i ty čárečky, tak jak se postupně tím vytvářením toho terénu něco dělo, nějaká ta napětí se tam kumulovala. Podobně to je ten obří kanion na Marsu, kterému se říká údolí Marineru. A tam jsou, ono je to dlouhý asi, já myslím, asi 600-700 kilometrů východozápadním směrem od Tarsis dolů do moře bývalého. A ty strike angles jsou zase podél toho kanionu. Podívejme se na sbírku gravitačních aspektů pro jeden konkrétní objekt, co nám ukazují různého. Pro velký ostrov Havaj, v havajském souostroví vidíme tíhové anomálie v Meligalech, druhou derivaci v radiální směru v Tvéších, v kombinaci se strike angles a potom virtuální deformace. Tady jsou ty známé sopky Mauna Kea a Mauna Loa, tak tam jsou minima. No a pomocí těch invariantů bychom viděli ještě víc, ty odříznou jenom minima a maxima, ukazují extrémy a tam je vidět přímo jako v uvozovkách až do toho sopouchu. Takže vidíme spoustu zajímavých věcí, které tradiční anomálie nemají šanci ukázat. Nás samozřejmě nejdřív zajímaly impaktní krátery. Tady vidíme jeden obří Chicxulub na severu Yucatánu, tedy jsme v Mexiku. Tato čára je pro pobřeží, až se mi objeví kurzo. Vidíte, omlouvám se, zpět. Tady je pobřeží. Část toho kráteru je na pevnině, část je pod vodou, ale všechno je schováno pod zemí. To vzniklo před 66 miliony let, to je ona známá historie s celoplanetárním dosahem. Tady v tom moři se ten kráter nezachoval tak, jako na pevnině. To bylo v podstatě třetí horními terciálními nánosy zaneseno a zakonzervováno pod povrchem a objeveno až při snahách firmy Pemex, státní firmy pro těžbu ropy, kteří tady hledali ropná a našli ropná ložiska. Takže tady vypadá takhle vypadá centrální část s pozitivní tichovou anomálií. Pak je LEM, který je tato pozitivní část mezi těma dvěma minimy. Pak je ještě další LEM. Pak je takové to protažení, co se furt diskutuje, jestli to patří ke kráteru, nebo už to tam bylo. A podívejme se, tady vidíme v druhé derivaci víc detailů. A strike angles nám ukazují, jak to vytváří takovou svatozář, takové kolečko kolem toho kráteru. Ještě uvidíme víc obrázků, které jsou přesvědčivější. Virtuální deformace ukáží ve středu kráteru, v tom píku kladné hodnoty, dilataci, kolem je komprese, dilatace, komprese, takhle se to střídá. Celkový záběr na Yucatán, kdybychom pošli ještě víc na sever, tak tam jsou rysy, které přehluší celý ten kráter. Tamto mělké moře jde zlomem dolů do hloubek Mexického zálivu. Kampešská lavice se tomu říká, Campeche Bank, šup dolů do hloubek moře. No a když tady už se dá sledovat, že ty čárky těch strike angles jsou takhle pěkně dokola a lemují lemy toho kráteru, jdou podél lemů toho kráteru. Kráter Koperník na Měsíci, to je z té mladší generace kráterů.
tíhová anomálie má v té díře samozřejmě nedostatek hmoty, tak tam bude negativní tíhová anomálie. Kolem je prstenec, kolem je lem, tak ten má pozitivní anomálii. V druhých derivacích je to ještě výraznější. Tady jsou virtuální deformace, komprese uvnitř, dilatace na lemu a tady je vytváření takové svatozáře, takového halo kolem toho kráteru z dobře učesaných, kolem dokola učesaných strike angles. A co je tohle? Tady je další objekt, tomu se říká Kopernikus H, je to maskon. Na měsíci jsou maskony, když tam něco dopadlo většího a udělalo to, dostalo se to hlouběji, tehdy to šlo na tom měsíci v těch dávných dobách, tak se část té hmoty zvedla výš. A to huští ze spoda vylezlo výš a vytvořilo to tady pozitivní anomálii. Tady je trochu něco taky vidět. Tady vidíme, že ty strike angles, ty jsou nakresleny pro určitou hodnotu poměru i, tak tady vymizí. Ale to bychom museli rozbírat podrobněji. A přesným opakem toho, co je v kráteru, komprese, je vidět uvnitř toho maskonu, té dilatace, a kolem v tom lemu je dilatace, kdežto tady kolem je komprese. Takhle můžeme hezky odlišit, co je kráter a co je maskon. Maskony jsou v podstatě ve všech mořích nebo větších útvarech, bazénech, jako je Mare Orientale nebo Mare Crisium. To je tíhové anomálie a druhé derivace, ty jsou uvnitř skoro nulové a vytvářejí detaily kolem. A už se pomaličku dostáváme k tomu, co nás zajímá, to je Mars. Takhle vypadá typická sopka, to je tato sopka Mount Olymp a ty tři sopky v její blízkosti, kde u druhé derivace jsou pozitivní hodnoty uprostřed, kolem jsou negativní kolečka. Takhle vypadají virtuální deformace. Další sopka, Elysium, zase pozitivní hodnota uprostřed a negativní pruh kolem. Isidis, podobný případ rozebereme posléze. Zpátky na zem, Jižní Afrika, kráter Verdefort, takhle jsou učesané do kolečka do toho halo, strike angles kolem obou dvou, případně tří lemů. Tady nějaký přídavný kráter a uprostřed ve středovém píku, to má každý větší kráter, jsou učesány pravděpodobně ve směru dopadu. Takže tady se dovídáme lecos navíc. A přejdeme na ložiska ropy. Jak tam to vypadá? Ghawar, Saudská Arábie. Je to topografie, na které vidíme, jak se to svažuje od západu k jihu, od západu k východu, až sem k moři. A tady je ten pás s pozitivní tíhovou anomálií a s pozitivní derivací TZZ, kde je nejvíce ropy, je to dlouhé přes 200 km. Podstatné je, co nám ukazují, a to bude dobré si zapamatovat jako dobrý příklad aplikovatelný na Mars. Strike angles, ty jsou učesány tím směrem, kterým jde ten pás od severu na jih, ale také v okolí, protože tam se vytváří antiklinála, která je vlastně zdrojem tohoto. Čili geologové vědí, že to sem patří a proč to tam patří. Tohle je vyústění té delta Nilu. Tady máme pobřeží Egypta, tady pokračujeme do Izraele. A tady by byl Kypr. No a tady jsou ty strike angles pěkně učesané. A to jsou místa červené tečky pro plyn a zelené pro ropu, kde se uštěží. Takže není náhoda, že strike angles ukazují místa, kde může být ropa. Může být i na jiných místech, o kterých se třeba neví, nebo se tam netěží, protože je to hluboko.
Tady se také těží té Rudé moře, ale my ty tečky tady k dispozici nemáme. Takže důvody, proč ty tečky nejsou i tam, kde je to jinde učesané, jsou různé. Zde máme Egypt. Převážně teda, tohle to už je Líbie. A tady vidíme oblasti s negativními tíhovými anomáliemi. Povšimneme se jedné. Tohle to, když jdu od jihu, od Gilf Kebíru, to jsou tyhle kopce, teď už je tam poušť, dív tam byla voda, až k severu, až sem k moři, tak jdu v podstatě pořád z kopce dolů, topograficky, ale gravitačně to tak není. Pod tou hromadou písku až, až 200 metrů tlustou se může schovávat paleojezero. A v tom paleojezeru jsou ty strike angles zase takhle narovnaný ve směru, jak ta voda tekla, vytvářela si tam koryto, vytvářela tam jezera. A podobně tady vidíme v té deltě Nilu, tam, kde je hluboké údolí, tak tam vidíme podobné učesání. A tady ano, tady už jsme byli na předchozím obrázku. Teď jsme skočili na Mars, do té části, která se týká bývalého oceánu, k sopce Elysium, tedy sem, do tohoto místa, té topografie, a to jsou uhly napětí. A zase jsou pěkně učesané do takových obrovských plástů, které mají určitou orientaci, pak se zase kousek popojí, zase to má jinou orientaci, ale to jsou místa, která znamenají zhruba to též, co na Zemi, že tam bude nižší hustota materiálu než v okolí a že tam teda jsou usazeniny, že tam mohla být voda, že tam mohly být i uhlovodíky. Ještě si budeme definovat, že to budeme potřebovat pro pochopení a dalšího výkladu ohledně artefaktů, jaké je rozlišení na povrchu. Ground resolution závisí přímo úměrně na velikosti tělesa a nepřímo úměrně na tom maximálním stupni rozvoje gravitačního potenciálu v řadu kulových funkcí. Když si do tohoto vzorečku dosadíte současné znalosti pro Zemi, Měsíc, Mars a Venuši, tak dostanete toto čísla. Takže nás teďka zajímá pro srovnání Země zhruba 10 km, co je menší, nevidíme. Na Marsu zhruba 100 km, co je menší, jako by nebylo pro nás. Takže asi s tímto rozlišením. Ale vedle toho existuje topografie. Topografie, která se dělá z laserových dálkoměrů, jak na Měsíci, tak kolem Marsu z těch orbiterů, a ta je mnohem přesnější. Teď velmi stručně před čas letí k artefaktům. Nemáme na mysli takovéto triviality jako nízké rozlišení. Astronomové si vyhráli s kanály na Marsu, protože jejich dalekohledy neměly dostatečné rozlišení. A v podstatě v ledě modrém se opakovalo to též s tváří na Marsu. Když je lepší rozlišení, tak tvář Marsu zmizí. Ono je to rafinovanější. Vrátíme se opět sem na jezero Vostok a do Gamburcevova subglaciálního pohoří. To je vše pod ledem, jak už jsem říkal, je to propojeno systémem Lake District. Jsou tu možná i dvě sopky. Takže tahle oblast je pokrytá výškovými měřeními. Ono se dá měřit z družice k povrchu, ale i z družice pod led. Ledem pronikající radar existuje a ten signál radaru, dlouhovlnný signál, se zastaví až o vodní hladinu anebo o povrch. A tak vlastně můžeme zjišťovat, co tam je, jaký je ten topografický terén pod ledem. To je velmi užitečné, jenomže ta měření jsou drahá, nejsou rovnoměrně rozmístěná. Nicméně autoři je vydali kilometr krát kilometr v takovéhle síti. A když to vezmete doslova a vynesete to, tak se můžete dočkat velkých překvapení. Jednak
teda opět jezero Vostok. Jednak vidíte samozřejmě to, co očekáváte, obrovskou džouru, to je kilometr hluboký to jezero. A takové, tady je ta oblast oskenovaná s rozlišením kolem několika málo kilometrů, ale tady jsou místa, kde je to rozlišení desítky kilometrů a tady není vůbec nic. Tady jsou lvy a takových zón je tam několik, oni to dobře vědí. Jsou místa, která je zajímala z určitých důvodů, proto jsou tam, proto je tam větší hustota měření. Jenomže pak s tím materiálem musíte zacházet velice obezřetně, protože když to vezmete doslova a vynesete síť jednakrát na topografii pod mořem, topografii pod ledem, tak vám tam vyjdou takovéhle žehličky, zahnuté zdi, pyramidy a další nesmysly. Takže to jsou artefakty, na které musíme dávat pozor, na které se musí dávat pozor, abychom netvrdili, že tam vidíme něco, co ve skutečnosti neexistuje. Podívejme se, jak je to ošemetné. Na tomto obrázku máme měsíc, tady máme tíhové anomálie na měsíci, současná znalost dostupně a řádu 600. A takhle by to vypadalo, a tak to taky vypadalo, naše znalost na začátku, když bychom znali průběh toho pole do stupně a řádu 10. Zase tíhové anomálie je a snažili jsme se, ale to nešlo udělat to měřítko podobné. Tak některé ty objekty jsou tam zaznamenány, samozřejmě s falešnou amplitudou. Některé vůbec neexistují, pochopitelně tady je mnohem menší rozlišení. Takže mohou vznikat velmi nebezpečné situace, kdy s tou nedostatečnou znalostí budeme o něčem tvrdit, že tam je nebo není, a to nebude pravda. Takový experiment jsme si udělali právě s cílem pro zkoumání Měsíce a Marsu na Zemi. Toto je Kaspické moře, v něm jsou nakreslené úhly napětí. Mimochodem, tady je to krásně učesané, protože tady je spousta ložisek ropy, ale to nás tento okamžik nezajímá. A přesto jsou zaneseny tyto čárky černě ve větších vzdálenostech. To jsou taky úhly napětí, ale zřešení, které by nebylo dostupné řádu 2190, ale jenom 80. Takže vidíme, že trend je tu většinou zachován, samozřejmě detaily chybí, ale můžou se dostavit místa, kde je to docela falešné. A tomu nezabráníme. Čili když na základě těchto černých čárek budeme něco tvrdit a bude to dnešní znalost, tak se můžeme pěkně seknout. A podobně tady v tom východním Středomoří. No další efekt, který se dostavuje, autoři publikují modely gravitačního pole Měsíce a Marsu z určitých důvodů do nějakého vysokého stupně a řádu. U Měsíce to bylo třeba 1200 nebo 1500 a u Marsu asi 120. Jenomže sami doporučují z důvodu stabilizace toho systému použili Kaulovo pravidlo, aby ta inverze vůbec mohla proběhnout. A on dobře vědí, že není dostatek měření k tomu, aby se šlo takhle vysoko. Takže místo stupně a řádu pro měsíc 1500 doporučují používat jenom do 600 a u Marsu jenom do 80 místo 120. Tak zase to vezmeme po lopatě, tak jak oni nám to publikují. Takhle by vypadal kráter Koperník na měsíci, kdybychom použili stupeň a řád 360, to bychom ztráceli informaci. Tady do stupně a řádu 600, tak jak to má být. Vidíme, co očekáváme, to už tu bylo, to je ten kráter, to je ten maskon přidružený. A kdybychom to vzali až do 1500, tak se signál zcela rozpadne. Graining efekt to zničí. Takže s vědomím těchto artefaktů nastupujeme na Mars s tím, že je to určitě trošku riskantní a musíme si dávat pozor na interpretaci. Na Marsu, kolem Marsu obíhaly různé sondy a dělaly různá měření, která jsou použitelná pro studium gravitačního a magnetického pole. Prakticky vše se odvozuje z poruch drah družic,
Kdyby to těleso bylo ideální homogenní koule, tak by obíhalo nějak po ideální elipse. Ono není, tak jsou tam odchylky od toho ideálu a to je to, co se změří z poruch drah. V případě orbiterů kolem umělých družic Měsíce a Marsu, orbiterů těchto dvou těles se to dělá z doplerovských měření mezi těmi sondami a pozemskými stanicemi. To je fantastický, když si člověk uvědomí, na jakou vzdálenost tohle funguje s řádově metrovou přesností. Další přístroje, které jsou tam jak na sondách kolem Měsíce, tak Marsu, jsou laserové dálkoměry, které měří výšku letu nad tím povrchem a dodávají nám informaci o tom, jak vysoko jsme s přesností na desítky centimetrů vertikálně a metry horizontálně. Nemůžeme se jednotlivým sondám věnovat, tady jenom vyjmenujeme, co máme pro Mars jako gravitační pole, takhle se to jmenuje, je to z roku 20, je to souhrn nejmodernějších znalostí, dostupně řádu 120, používejte do 80. Pak tu máme MOLA Mars Orbiter Laser Altimeter na družici MGS, Mars Global Surveyor. A to je ten laserový dálkoměr, co dodal topografickou mapu. Takže teď se můžete na Mars vydat s topografickou mapou a nestratíte se. Také jsou k dispozici magnetické, intenzity magnetického pole. Mars nemá bipolární pole, to ztratil, protože měl poměrně malou počáteční hmotnost. Rychle se ochlazoval, magnetické pole odešlo a pak nasledovala řetězová reakce. Odešla atmosféra, odešla voda a pokud tam byl život, tak se předpokládá, tak před 3-4 miliardami let neměl dostatek času se rozvinout. Sondy, které přistály na Marsu, se soustřeďovaly hlavně do té oblasti předpokládaného paleoceánu a do těch mělčin, kde se dá předpokládat, že v těch usazeninách by se dal najít život nebo chemofosílie jako projevy procesů, které vznikají tak, že tam život byl a něco po sobě zanechal. Prakticky nic, až na tyhle dva Marsy, není tady v téhle Vysočině. Takže to je dobré si uvědomit. To nejnovější Perseverance přistál zde. Ten měl ten vrtulníček a jezdítko, které sbíralo materiál Perseverance Ingenuity a to ještě uvidíme na dalších obrázcích. Tady je nákres těch jednotlivých oblastí. Vysočina, která obsahuje onu oblast Tarsis se sopkami, Valles Marineris, údolí vedoucí až do téhle nížiny, Hlas, Isidis, Dopy, Elysium. Tak už to budeme umět naspaměť, takže se možná budeme moci podívat na to, takový otáčející se pumlíček z topografií, kde to bude všechno hezky souhrně. Perseverance přistál tady v této krajině, kterou vytvářel řekněme sopky a posléze voda a zde přistál na místě, kde se jmenuje Jezero Crater. Máme nějakého Slovana v NASA, takže jezero, kráter, který se jmenuje Jezero a z toho putoval po té žluté linii a štrachal a dával do krabice materiál k dalšímu průzkumu. Rychlý průzkum provedl, ostatní nechal v krabici, až budeme mít lepší prostředky, tak si proto doletíme. Takhle to vypadá v detailu. Toto je něco, co se dá vytvářet především působením vodní eroze. Na Marsu je samozřejmě i větrná eroze a tam jsou čertíci ve velkém, které přenáší materiál a to jak ten sopeční, tak ten písek odjinud a přemístují ho sem tam po celé planetě. A otáčí se nám to. Tak se pokochejte, jak to vypadá vlastně v jednom. Teď tam máme Tarsis, oblast, tu sopku, Mont Olymp, sopku
Elysium, Isidis, Elas, nížiny s takzvaným fretrt terénem, tedy mělčinu, výtok, Valles Marineris, všech těch údolí, je to Valles s E, takže množné číslo, čeština nemá množné číslo pro údolí. Tady to teče z téhleté vysočiny. Tak vstupnice je v kilometrech. Pro orientaci na téhle mapce to máme zopakováno, to, co jsme viděli, můžete se cvičit, zorientovat se, co je co, ale hlavně to je ta mapka proto, abychom viděli na tíhových anomálích, to už není topografie, tady vidíme, že vůbec neplatí, že tam, kde je děura, tam je negativní tíhová anomálie nebo negativní druhá derivace. Tam jsou hustotní anomálie pozitivní, tam je terén jako všude jinde na Marsu, akorát, že je zanesený těmi usazeninami a tím pískem, který tam možná miliardu, možná 3 miliardy let poletuje. Hlavní charakteristiky tvaru planety získáme tak, že se podíváme podrobněji na koeficient C2.0 v rozvoji gravitačního potenciálu. To je první znání, který je úměrný pólovému sploštění planety, které vzniká rotací. Mars je menší a rotuje stejně rychle jako Země, asi 24,5 hodiny, takže bude sploštěnější než Země. Tady je tendence k hruškovitosti, to je C3.0, nesymetrie severní a jižní polokoule, to je u Marsu taky výrazně vyšší a ty další taky. A C2.2 ani rovník není kružnice, ale je to elipsa v prvním přiblížení. No a i tohleto je mnohem šišatější u Marsu než u Země. Tak se na ně podívejme numericky. Mars a Země. Tady je součin univerzální gravitační konstanty a hmotnosti tělesa. C2.0, to je to polové sploštění, tendence k hruškovitosti a tohleto C2.2, S2.2. Všechno je to dvakrát až zároveň krát větší u Marsu než u Země. Takže tady jsem použil takový populární výraz. Mars je gravitačně zuřivě rozeklaný. Je. Podívejme se na průběh, to už jsme viděli s nápisy, tíhové anomálie, jak vypadají. A když si zúžíme tu stupnici tíhových anomálií na tento interval, tak nám výrazně vynikne ten efekt C2.2, S2.2. Ta nesouměrnost nebo eliptičnost toho rovníku. Samozřejmě, dle očekávání, maximum je tady v té oblasti sopek a v protipólu, kde jsou tyhle dva útvary, Hellas a Isidis. My si teďka projdeme celou planetu, pak se podíváme na detaily, zaměříme se na moře, na argumenty, proč si myslíme, že teda tam to moře bylo. Argumenty jsou známé, my k tomu jeden přidali. A pak se budeme probírat jednotlivými oblastmi a vytipovávat si ta, kde je největší pravděpodobnost výskytu uhlovodíků podle největší učesanosti úhlu napětí. A tím skončíme. Myslím, že to dopůl stihnu. TZZ, podívejme se na to, jak vypadá sopka. To už jsme viděli v detailu. Sopka má uvnitř pozitivní hodnotu, proužek kolem negativní. Tohle to je podle geologů maskon, ale podle TZZ, ale i podle dalších gravitačních aspektů, to spíš vypadá jako sopka. Pozitivní uprostřed, negativní kolem. Je zvláštní, že tento útvar je ještě mnohem větší, žádný maskon nebo sopku nevlastní. Tady je jenom ukázka, abychom viděli, jak vypadají ty extrémy, jeden z těch invariantů, že vlastně ukáže jen ty úplně nejmaximálnější nebo nejminimálnější hodnoty, takové fleky, a je jasné, kde budou, tam u těch sopek a u těch, řekněme, maskonů.
Strike Angles tady moc vidět dobře nejsou, podíváme se na ně podrobněji v detailech. A virtuální deformace celkový přehled. Co je typické u té sopky, je dilatace ven od sopouchu, obklopená, pokud je to tady vidět, kompresí kolem. Z magnetického pole toho moc nezbylo, jsou intenzity v nanoteslech, nanotesla, a je tu, jsou tu koncentrace, je to takové rozbité, je to prostě pozůstatek, já nestudoval magnetické pole, ale takhle slušné magnetické pole nevypadá. U měsíce je to taky tak, dříve jsem myslel, že nemá vůbec žádné magnetické pole, také má takhle zubožené magnetické pole. Strike angles se dají ještě vyjádřit pomocí toho, nejenom těmi čárkami, jak jsou učesané, ale i pomocí míry té učesanosti. Uděláte si takovou stupnici, v každém okolíčku toho dotyčného místa zjistíte, jak moc je to učesané, a zavedete si stupnici od 0 do 1. A tady máme zdůrazněná červeně ta místa, která jsou nejúčesanější. To jsou ty červené fleky. Jednou bez a podruhé s topografií v provedení 3D. Takže vidíme, že učesání převažuje v lowlands, a tady tomu učesání částečně vadí krátery a další útvary. A to je úplně typická ukázka. Lowlands krásně učesaný, ale to nejsou ty comp faktory, to nejsou ty míry učesanosti, to jsou samotné strike angles. A tady je to teda v té jižní části mnohem horší. Pak je tu přechodová zóna, kde je takový lehký chaos. Takže učesáno, neučesáno a zóna mezi. Tak to vypadají polární čepičky. Severní je převážně z vody, H2O ze 70% a 30% CO2. U té jižní, té menší, je to naopak. Tady jsme dost vysoko, řekněme 2-3 km nad tím terénem, který je tady dost hluboko oproti referenčnímu Leipzigu. Tady jsme na Vysočině kompletně. Tak to vypadá jižní topografie, severní, chci říct, severní čepičky. Vidíte i, že Coriolisova síla s tím takhle mává ve směru rotace. Je to velice zajímavý útvar, a ta topografie, teď vidíme tíhové anomálie a další gravitační aspekty, vůbec nesouvisí s gravitačním aspektem, tam není žádný izostatický vyrovnání. Takhle vypadají tíhové anomálie, radiální derivace a úhly napětí v míře učesanosti, ten comp faktor. To vůbec s topografií nesouvisí. Detaily, sopka Tarsis, Mont Olymp a ty tři pod ní, v provedení TZZ, ve virtuálních deformacích, a další útvar údolí Marineru, jo, topografie, zde vyústění na sever do bývalého paleoceánu. Tak toto vypadá na snímcích, to je taková zóna jako velký kaňon. A takto jsou orientovány, jak už jsme viděli, úhly napětí. Nacházíme se na Marsu, se nacházíme zde. To je velmi výrazný rys na Marsu. Půjdeme od jedničky do třináctky podle výšky, od zhora dolů. Podíváme se na ten profil a uvidíme, jestli tam tedy někdy tekla voda, že tady bychom si vymysleli jezero, vzdálenosti asi 1500 km od bodu 1, což je někde zde, a dotekli bychom s výškovým rozdílem 5 km tady někde až do moře. Jde to. Skutečně to teče zleva doprava směrem dolů. Tak to vypadá míra učesanosti těch úhlů napětí. Takže tady působily nějaké tlaky, tam je ta míra učesání značná, a to, že to není jenom kolem toho vlastního zlomu, ale i kousek kolem něj, to už může být artefakt. Tím už jsme se setkali jinde a byl to podvod. Co to tady je, tady to nevíme. Jsou tu místa, která jsou velmi dobře učesaná, takže tam bychom mohli očekávat,
těch usazeninách výraznější hustotní variaci. Proto to tam je červený. A tady máme zcela nezávislá data z mise NASA, kde se měřila voda na Marsu z projektu, který ten nějaký název Subsurface Water Ice Mapping Project, a ty bílé puntíky jsou to vyústění toho těch Valles Marineris, tady je ten kanion, a to vyústění sem, zde jsou místa, kde našli vodu. Našli vodu. Ta je na Marsu prokázána jenom v polárních čepičkách, ale i na více místech, na měsíci taky. Nejlépe se hledá samozřejmě u pólu, kde je ten teplotní rozdíl menší, ale ta voda je pochopitelně pod povrchem, protože jinak sublimuje. Další útvar, který prozkoumáme letem světem, je tato oblast Isidis. Zde jsou sopčičky takové, takže jsme na Vysočině, tady jsme v Dělíku a asi to byl záliv toho bývalého moře, z kterého pěkně koukaly tyhle sopky. Elysium je ta vůči, to je tohle. Zde jsme. Tady vidíme ty sopky, vidíme tíhové anomálie a topografii a gravitační anomálie jsou zde a magnetické anomálie taky. Tak to vypadá topografie, čili tady je Děura, tady je menší, tady je ten svah z Vysočiny dolů do toho Isidis, a to je její dno. Tady je průběh TZZ, typický pro sopku, ale geologové to nechtějí slyšet. V tom článku, co tu koluje, gravitační aspekty Marsu, jsme měli 6 recenzních koleček s jedním zatvrzelým geologem, který říkal, je tam maskon a žádná sopka. My jsme říkali, je tam sopka, protože ten gravitační signál vypadá jako sopka, která populárně většinou plave ve vlastní šťávě, to znamená toho materiálu sopečního je tam spousta. Abychom vůbec vyšli, dopracovali jsme se ke kompromisu, že je tam tedy větší koncentrace materiál s vyšší hustotou. Takže tím jsme skončili. Zde přistála Perseverance a zde vidíme, jak jsou hezky kolem dokola učesány ty strike angles. Další argumenty k tomu vynechám. Z časových důvodů to přeskáču. Proč jsem sopka? Protože gravitačním signálem připomínám víc sopku než maskon. A jo, tohle stojí za zmínku a pak už jdeme na paleoceán. Zde je ona oblast Hellas, velká díra, topograficky to vypadá takhle. Přiletělo to těleso, které ji vytvořilo, zřejmě přiletělo od východu. Když stojíte na kraji meteorického kráteru, Beringerova kráteru v Arizoně, tak vidíte, že na sever je to příkrý, takže to přiletělo zřejmě od jihu. Tady to asi přiletělo od východu. A co nám o tom řeknou gravitační aspekty, konkrétně strike angles? Ano, jsou učesány tím směrem od východu. Tady je ten lem, to je toto, narušený. A zde jsou dokonce i sopky vidět na té topografii. Takže i toto se z toho můžeme dozvědět. Paleooceánem, který se samozřejmě soustředil zde, kde jinde, než voda teče do díry díky gravitaci, tak tady máme zóny 5, 1, 2, 3, 4, které postupně probereme. To, co uvidíme v těch obrázkách za chvilku, bude takhle seřazeno a budeme to komentovat jeden po druhém. Zde máme přechodovou zónu mezi Lowlands a Highlands. To jsou ta místa s tím fretted terénem, kde jsou takové tabulovité útvary menza. To studenti obědvají, ale my tady máme i tabule, kde je teda voda, které byly vytvořeny vodou. Vypadá to zhruba takhle. Jardangy jsou takovéto útvary, invertované kanály, takovéto vyčnívající útvary a takovéhle tabule. A ještě k tomu sedimentární skály, které vytvářejí takovéhle vrstvičky.
Tak to je všechno v tom přechodovém, v té přechodové oblasti mezi severní a jižní polokoulí. To je to, co vytváří z větší části voda. Nic jiného se nenachází. Tak to asi vypadal průběh toho paleocánu v době, kdy byla jakási stabilita. Gravitační data nám neřeknou, jak je to staré, no určitě ne. Ale my shrneme argumenty, protože ten oceán vůbec existoval. Jednak je to tedy topografická nížina, jednak se tam mohou shromažďovat usazeniny, je tam nafoukaný písek a tloušťka té vrstvy se geology odhaduje na 1 až 2 kilometry. Takže ty krátery, které tam jsou, jsou tam teď vidět, ty jsou novější. Gamma ray spektrometr na Marsu Odyssey ukazoval větší množství draslíků, thoria a dalších prvků a oxidu železa, které jsou konzistentní s přítomností vody, konkrétně hnědel oxid železa. Existuje tu ten fretrt, mozaikovitý terén, tak to všechno už bylo známo a my k tomu přidáváme, že v této části jsou učesané strike angles. To jsou tedy oblasti, které 5, 1, 2, 3, 4, které postupně projdeme a největší šance na nalezení usazení s nejmenší hustotou, kde by mohly být ty uhlovodíky, jsou označeny červeně a zakroužkovány. Dost často je to samozřejmě v té nížině, ale dost často je to i v blízkosti sopek. Takže tam mohlo být současné spolupůsobení sopečného materiálu, konkrétně lahorů, to je ten sopečný, řekněme, popel, a vody. To je oblast od výtoku z Valles Marineris na sever v Paleoceánu. Tady už jsme kousek na východ od téhle oblasti. Tady jsou konkrétní jména jako Arábia, Terra, to je celá tato oblast kráterů. Ale to si nikdo nebude pamatovat. Tohle už si asi pamatujeme, to je Utopia, Planícia, Utopia a Isidis. Ať je to, co chce, jestli je to sopka zalitá až po vrchol. Dokonce topografie ukazuje, že jsou tam dvě místa, kde by tam ty sopouchy mohly být. Tohle jsou krátery, novější. Ať je to, co chce, tak teda je tady to učesání velmi dokonalé. No a toto je západně od Elysium, od té sopky, Lahari. A tady je to z naprosto nezávislých měření ukázáno. Ta oblast se zhruba s tím, co máme my, docela hezky shoduje. Tak toto jsou místa, kde by byly uhlovodíky, což je nepřímý důkaz minulého života na Marsu. Přímý není, protože dokud tam nenavrtají geologové pořádně do hloubky, tak přímý důkaz nebude. Ale ono tohle všechno může vznikat i chemickou cestou. Mohou to být chemofosílie, které vznikaly z třeba i nafta, v tom, ropa, pardon, je v tomto smyslu chápána jako chemofosílie, protože víme, jak vznikla na Zemi, že jo? Je tu i možný neorganický způsob jejího vzniku. Čili nebudeme tvrdit, že jsme prokázali, že na Marsu jsou uhlovodíky, že tam byl život, ale budeme tvrdit, že my si stojíme, že jsme získali silný argument, protože to tak být mohlo. Ta místa, která jsme si prošli, 5, Valles Marineris 1, 2, 3, 4 jsou zde seřazená, abychom viděli, kde jsme vlastně byli. No a já myslím, že vám poděkuju za výdrž. Tak jo, tak moc děkujeme za vzorně připravenou, úchvatnou valentýnskou přednášku a odvírám, jestli jsou dotazy.
Tak tamhle Ivan se hlásí. No, mě by zajímalo, jak jste tam měl hezký vlastně snímek toho Egypta a jak jste tam ukazoval, že by, což se ví, že pod Saharou je vlastně podzemní jezero, tak se právě ptám, jestli na Marsu je šance, že tam někde bude voda, že, která je pro jakoby přežití na Marsu dost důležitá, nebo jak jsou čepičky, jestli tam by mohla být voda, otázka. Čepičkách voda nějak je, to je známo. Děkuju. A pod povrchem voda je téměř jistě a ta místa, která jsme vyznačili tím velkým komp, ty červené fleky, to jsou místa, kde jsou ulovodíky, kde teda voda musela být. A jestli tam zbyla, to nikdo neví, ale možné to je. Asi tak. Na té Sahaře je asi 5 velkých paleojezer od západu až na východ Sahary a ten Egypt byl ukázkou, kde jedno z nich, to je to na hranici Libie a Egypta, nebylo prokázané. A my jsme proto přinesli argumenty. Tam jsou taky možné korelace mezi archeolokalitami, protože lidi pochopitelně žili kolem vody, to jinak nešlo, tak v té jižní části mezi Chargou a Toškou až úplně na jihu současného Egypta, tak tam oni vědí, že byli a tam je to učesané taky. A tady je to učesané a ta vrstva těch usazení je tak tlustá, až 100 metrů, že ty archeolokality, pokud tam nějaké byly, můžou být zaneseny taky. Jenomže před takovými 5-6 tisíci lety byl Egypt pěkně zelený, že celá Sahara byla zelená, to globální oteplování od té doby probíhá a všechna ta paleojezera, jako jsou Choc nebo mě celhává, abych je vyjmenovával. Všechna, co jsou známá, jsme prokázali, mají učesaný strike angles a tohle jsme přidali. Takže odpověď na vaši otázku je ano, může tam být voda. Tak jo, další dotaz. Je nějaké vysvětlení, proč je ta asymetrie toho Marsu, že tam je ta severní část, prostě jako, tak jak jste ukazovali tam na té topografické mapě. To by mě taky strašně zajímalo. A vypadá to tak, že Mars dostal s proměnutím obří facku na začátku své existence a sotva to přežil. A že tohle může být pozůstatek toho. Protože takováto asymetrie není ani na Venuši, ani na Zemi, ani na Měsíci. Takže je to zřejmě zrné historie Marsu, která byla asi pěkně divoká. Já bych se zeptal, kdy byla na Zemi poprvé ropa, zhruba, jestli se to ví, nejstarší. Tak jsou to řádově miliony až desítky milionů let. Ono se to může. Na tom Marsu jsou to teda miliardy, jo? No tak to může a nemusí být pravda, jo? To jako... Jo. Vzniká to pomalu a ten proces... Já vím, kam míříte. Ne, ne. Tam ty miliardy let už, to je otázka. Ono, když máme ta typické ložisko ropy, když se vytváří nějakou dlouhou dobu, vypadá jako deštník. Nahoře je nepropustná vrstva, když do ní píchnu, tak co vyletí? Plyny, že jo. Pod tím je ropa a pod tím je voda. Bývají pěkně pospolu. Takže jak jsou tam dlouho, záleží na tom, co se s tím dělo a jaké byly geologické činnosti kolem. Tam ta ropa mohla být, mohlo se to odplavit, mohlo se to zničit. A jako, že se vytváří, že potřebuje aspoň milion let a desítky miliony let. No, ale to je dobrý dotaz, já se zeptám Cílka, jestli by ropné ložisko mohlo, že by bylo pěkně zakonzervováno, vydržet třeba miliardu let. Děkuji za dotaz. Tak jo, tamhle se hlásí. Já jsem geodet a astronom, takže fušu do oboru jako astrobiologie a to prosím vás jenom proto, že musím. Pane profesore, jen takový dotaz, trošku možná mimo. Jak vidíte využití třeba AI v těchhletěch výzkumech Marsu a tak dále? No tak třeba... Jestli se to nějak projeví skutečně radikálně, nebo prostě
to bude součástí normálního výzkumu? Jestli to přinese nějaký zlom třeba v datech a tak dále? Já si myslím, že velkou datovou revoluci jsme zažili díky MGS a MOLA, takže vlastně ji máme tak trochu za sebou. A že znalosti gravitačního pole Marsu musí počkat na další orbitery, aby byl učiněn nějaký rámcový pokrok. Ale pokud jde o tyhle interpretace, že by tam mohla být voda a ropa, my bychom strašně rádi, kdyby, až tam přiletí, tak šli na ty vytipovaná místa. Oni tím v podstatě nic neriskují. Prakticky všechny jejich sondy, které tam přistály, něco zkoumaly, byly buď v tom oceánu, anebo na té mělčině. Takže je vidět, co hledají. Hledají život, že jo? A hledají, a my k tomu teda můžeme přispět. Takže praktické využití toho by bylo, až na Marsu budeme mít stálou základnu, a to tam zcela jistě bude, že tam budeme muset vyrábět, budeme muset mít energii, budeme tam potřebovat provoz. Vodu, jestli ji získáme, tak ji budeme tahat pod povrchu. Pokud byste tam chtěli jako ekologicky dělat větrníky, tak to zapomeňte, ty se vám zanesou pískem. Sluneční panely taky, a navíc budou mít mnohem menší účinnost, protože to klesá s druhou mocnou vzdálenosti. Takže ropa se bude hodit, kdyby byla. Jako. A žije ropa na Marsu. Tak další dotaz, tady pan profesor. Já moc na ropu na Marsu nevěřím, jo. Musím přiznat. Já si myslím totiž, nebo co je známo o Marsu, tak Mars přišel vlastně o magnetické pole v době velkého bombardování, což je někdy mezi 4 miliardami let. Takže ta období vlastně nějakého života nebo na Marsu je velice krátký. Jo. Vlastně, když se to srovná s genezí naší sluneční soustavy. A spíš asi tady ty věci, co vy tam máte, ty anomálie, tak to jsou vlastně pozůstatky z toho velkého bombardování. To jsou vlastně, na Marsu bylo identifikováno přes 50 kráterů, které mají větší průměr než 50 kilometrů, a vlastně díky tomu nebo v důsledku toho ten Mars přišel o magnetické pole, a to magnetické pole vlastně nechrání Mars před slunečním větrem, takže Mars je neustále vlastně bombardován slunečním větrem, a ten vlastně způsobuje to, že i uhlovodíky, všechny uhlovodíky a i vlastně atmosféra je sterilizovaná neustále tím slunečním zářením, takže nějaký velký šance, že by tam někde zůstaly pozůstatky uhlovodíků, já bych řekl, jsou velice malé. Myslíte i podzemí tedy? No, je otázka, jak se tam podzemí ty uhlovodíky dostaly, jak vznikly, jo. Máme kilometr až 2 kilometry usazenin. No dobře, ale jakým způsobem ty uhlovodíky vznikaly? To by muselo být nějakým jedním abiotickým i to je možné. I abiotickým to systémem, že? To znamená reakci nějakých oxidických minerálů s třeba s karbon dioxidem. Že? Takže by to byly nějaké chemofosílie. Prosím? Nějaké chemofosílie. Ty v té době nebyly, jako miliardu let před, jako po vzniku sluneční soustavy vlastně žádný ještě pozůstatky života nebyly v té době. My jsme na to šli analogií, tak jak to vidíme, učesané Strike Angles na Zemi, kde to může být, jak jsem říkal, údolí, paleojezero, ropa, nějaké. To jsme vyjmenovali nějaké příklady, tak tady by to mohlo být totéž. No a když je to učesání velmi značné, jak to svědčí, a to myslím, že odsouhlasíte, o tom, že tam je ten materiál s nižší hustotou. Pokud jsou tam krátery pod tou vrstvou těch usazení, tak ty my vidíme, to jsem tu jasně ukazoval, že topografie a tíhové gravitační aspekty ne zcela kolorují v tom oceánu. Tam není jasně nějaký izostatický vyrovnání. Tam je třeba velká pozitivní tíhová anomálie v utopii, a přitom topograficky je to velmi nízko. Takže
my tam ty krátery, pokud tam jsou takhle velké na těch 100 kilometrů, tak my je zaznamenáme. Takže pokud by tam ty krátery byly takhle velké, tak by se ten signál měl chovat tak, jak jsme zvyklí u těch kráterů a jak se chová na té jižní části, která není zanesená. A ten rozdíl mezi severní a jižní částí je zcela zřetelný. Takže čím je způsoben? Nižší hustotou, nějakými usazeninami, podzemní vodou, podzemním. Ty uhlovodíky podle mě mají stále šanci. Jenom jako, já vím, že máme opozici v tomhletom. Prošlo to dvěma recenzenty v tom časopisu International Journal of Astrobiology, což může a nemusí nic znamenat. Samozřejmě, že to bude způsobovat diskuze a rozpory, ale pro mě je to možnost, že to, co vidíme na Zemi, analogicky přenášíme na Mars, jenomže souhlasím s váma, ten interval pro život, i když v primitivní formě, zpočátku byl příliš krátký na to, aby se tam vyvinulo něco vyspělejšího. Tak, kolega Lomos. Chci se ptat, jaké rozdíly hustot materiálu jsou zpracovány? Tak jako třeba u toho Marsu vám to číslo nedám, ale když máme písek někde na Ksáře, tak máme tak, já nevím, 1,5 až 2 gramy na centimetr krychlový a kolem je skála, pískovec, ale taky čedičový skály, takže jsme rozhodně přes 2 gramy na centimetr krychlový. Takže v té rozloze, já nevím, 600 tisíc kilometrů severojižně, severjih, 200-300 kilometrů, jsou tam místa, kde se opravdu hustotní kontrasty přes 1 gram na centimetr krychlový najdou. A to je, myslím, že to, co my pozorujeme. Tak jo, tak už nevidím žádnou ruku zvednutou, takže ještě jednou poděkujem. Děkuju. Přeji všem pěkný dobrý večer.